Vítejte u Aby bylo jasno. Jak pokračuje případ učitelky Martiny Bednářové, která byla na základě studiově upravené nahrávky obviněna z šíření dezinformací a ruské propagandy? Kdo jí podal pomocnou ruku? Jaký má medializovaná kauza vliv na její rodinu? A co se děje ve škole, která paní učitelku Bednářovou na základě studiově upravené nahrávky rodiny Kroupů vyhodila? Vědí už občané, že si pětikoaliční režim může obdobným způsobem došlápnout na každého z nás? A vadí jim to? I takové dotazy padnou. Pozvání přijala paní Martina Bednářová. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Paní Bednářová, vy jste byla obžalována ze šíření dezinformací a ruské propagandy, čeho jste se měla dopustit při své výuce. V červnu jste byla prvoinstančním soudem osvobozena, zejména s poukazem na svobodu slova. Ovšem tento týden, protože se státní zástupce odvolal, tak byla vaše kauza vrácena zpět a znovu stanete před soudem. Takže váš komentář k tomu, co se stalo tento týden, a pak se vrátíme do minulosti. Tak začala bych tím, že jsem otřesená, zklamaná tím, že žiju ve státě, který stíhá vlastní občany, kteří nejsou dostatečně loajální k cizí zemi, protože toto přesně se děje. Ovšem k zemi, která si z velké části zavinila sama to, co se tam potom následně stalo, a na tom si trvám, nerespektovala svobodné volby. V Ukrajině je stát s fašistickými tendencemi. Fašisty tam považují za své národní hrdiny. Bylo tam vyvražďováno ruskojazyčné obyvatelstvo, civilní obyvatelstvo. Ukrajina nedodržovala dohody, které byly uzavírány. A vláda za každou cenu se snaží tuto zemi bránit a lidem, kteří se nějakým způsobem snaží, nesnaží, kteří vysvětlují nebo snaží se objasnit, že dění na Ukrajině, že něco předcházelo tomu rusko-ukrajinskému konfliktu, tak je prostě staví do pozice vlastně kriminálních živlů. A já bych tedy se zastavila k tomu, co jsem v té hodině řekla, protože ono už kolem toho je plno spekulací a už prostě z toho vypadá to gro, co v té hodině zaznělo. Čili zaznělo tam, že konflikt na Ukrajině nespadl 22. února 2022 nebo 23. že nespadl z nebe a že tam vlastně válka nebo konflikt probíhal už od roku 2014 a možná bych řekla i dříve, když bychom se dostali třeba k pádu berlínské zdi do roku 91, kdy tedy světoví politici slibovali Rusku, ubezpečovali, že NATO se nebude rozšiřovat dále na východ. Čili možná těch 2014 není úplný zlom, že bychom ještě dohledali příčiny dřívější. Hovořila jsem v té hodině o masakrování ruskojazyčného obyvatelstva na východní Ukrajině. Hovořila jsem o upálených a brutálně umučených lidech. Hovořila jsem o budapešském referendu, kterým se Ukrajina zaručila Rusku, že se vzdá jaderných zbraní. A za to to byla velmi štědře odškodněna ohromnými finančními prostředky. Akorát jsem tedy zaměnila název Budapešské referendum za Minskou dohodu, ale nakonec, když tedy zmiňuji tu Minskou dohodu, tak i ta byla v podstatě podvod. Tam Ukrajina nedodržela prostě z té Minské dohody vůbec nic a nechala... Potom se nechala slyšet i kancelářka Angela Merkelová, že vlastně Minská dohoda skutečně nebyla myšlena tak, jak to vypadalo, že Minská dohoda bylo jenom získání času na vyzbrojení Ukrajiny. Hovořila jsem o Kyjevu, jak vypadal 5. dubna roku 2022. Hovořila jsem o tom, že žil normálním městem, že nehořel, že tam neprobíhala žádná válka, že tam vládní delegace jezdili, že tam byly
posilovány spoje z Čech, že tam jezdilo plno dětí na velikonoční prázdniny. A za tímto vším, co jsem řekla, si stojím a tomu soudu jsem jak prvoinstančnímu, tak druhoinstančnímu jsem dodala podklady, důkazy, argumenty, že to, co jsem řekla, proto prostě existují podklady. Prvoinstanční soud vaše argumenty uznal, ovšem, jak už jsme před chvílí řekli, jak zaznělo, státní zástupce se odvolal a tento týden bylo rozhodnuto ve váš neprospěch a soudní spor se vrací opět k tomu prvoinstančnímu soudu. Takže s jakým zdůvodněním? No, já jsem dostala taky ten módní paragraf na ty neposlušné, to je ten paragraf 405, zpochybňování, podporování, genocidia, ale státní zástupce bohužel, jak tedy státní zástupce obvodní, pan Richard Petrásek, tak potom státní zástupce u městského soudu vůbec nebyli schopni najít nebo zdůvodnit tu svoji obžalobu, najít tam nějaké to gro, nebo najít tam prostě výroky, které by naplňovaly jakýkoliv paragraf. Čili to bylo postavené tak, že většinou, když tedy je spáchán trestný čin, tak potom tedy následuje nějaký paragraf, u něž došlo teda k naplnění toho trestního činu. A u mě to bylo přesně obráceně. U mě vzali paragraf a pak se tu moji řeč z té hodiny snažili prostě nějakým způsobem do toho paragrafu nacpat. Takže pak vznikaly takové situace, které opravdu už jsou vrcholem všech absurdit, když jsem dětem řekla, já jsem si to tady napsala, že důležité je sehnat si informace opravdu všude a ne poslouchat jen jednu stranu, protože když si seženu relevantní informace, tak zjistím, že vše není jen černobílé. A na to pan státní zástupce Petrásek napsal, v této odrážce je třeba spatřovat zpochybňování válečných zločinů a zločinů proti míru. Jo, takže dětem řeknete, sežení si informace a jako je to zločin, zpochybňování válečného zločinu a zločinu proti míru. Tak, no a tady to absurditu teda dokonal v tom druhém kole pan doktor, pan magistr Cimbala, to je státní zástupce, který prohlásil, že kromě první věty z té hodiny bylo trestným činem absolutně všechno. Takže vůbec tam jako nespecifikoval nebo neřekl prostě tenhle výrok se nám nebo tenhle výrok by se nám zdal závadný a tak dále, ale ten to vzal prostě šmahem. V té hodině bylo všechno trestním činem. A jaký z toho máte pocit? No, jaký z tohohle toho jde mít pocit, prostě to je jednoznačná prostě snaha zdiskreditovat, zničit člověka, ale nejen mě, tady je prostě snaha prostě zabránit lidem, aby projevovali svůj svobodný názor, aby se pouštěli do jakýchkoliv diskuzí, aby prostě aby jeli jen to, co prostě jen ty vládní notičky a aby prostě se nezaplétali do ničeho. To je prostě naprosto jasné poselství. A co tedy soudkyně Chaloupková doporučila při tom svém rozsudku, který rušil ten původní osvobozující rozsudek? Já jsem kdesi četla, že snad před soud by měli jít vypovídat vaši žáci. Je to tak? No, ten původní rozsudek prvoinstanční od paní doktorky Jantošové, jestli to říkám dobře, tak ten byl opravdu zdůvodněný na několika stranách, byl zdůvodněný naprosto precizně, naprosto jednoznačně. Čili tam ten byl prostě nenapadnut, ten nebyl jak napadnout. Čili paní soudkyně Chaloupková to vrátila k tomu odvodnímu soudu s tím, že je potřeba ještě vyslechnout žáky a že je potřeba na kantory nahlížet přísněji. No tak přísněji
Nevím, kde tedy jako z jaké legislativy to převzala, ale každopádně je potřeba nejdřív těm kantorům dokázat nějaký trestný čin, že jo, pak můžeme nahlížet přísněji, ale jako v tomto okamžiku není na co nahlížet přísněji. Čili na mě to působí, že nepůsobí, prostě to, tak to je, že se paní soudkyně bála udělat nějaký prostě konkrétní rozhodující verdikt, tak to prostě jak horkou bramboru vrátila zpátky k tomu prvoinstančnímu soudu. Jestli tomu dobře rozumím, tak děti, kterým tehdy bylo 14 let, tak půjdou 2 roky poté, někdy kolem 16. roku, vypovídat o tom, co se dělo, tuším, 5. dubna, na té, které přesně určené hodině. Ano, ano. Tak to jsem to pochopila, prostě pokud tam mají svědčit a vypovídat děti, tak se jich budou ptát na tuto hodinu a nevím, po 2 letech já bych si těžko vzpomněla na hodinu, která byla před měsícem nebo před týdnem, ale jako po 2 letech jít vykládat o tom, čím byla uvedena konkrétní hodina češtiny nebo jak byla hodina češtiny zakončena, tak to je velký prostor zase k manipulacím, tohle to samozřejmě. Vy jste byla v dubnu 2022 právě po té hodině z té školy vyhozena a od té doby jste nemohla najít práci. Popište nám, co se dělo, když jste někam zavolala nebo když jste se někde jako zkušený učitel ucházela o místo. No tam já jsem byla všude odmítnutá. Přitom opravdu po češtinářích byl hlad, po češtinářích byla ohromná scháňka, ale prostě za mnou opravdu jak Kainovo znamení šlo tedy tadyhle ta kauza, kde se teda média postarala, aby moje jméno a můj obličej vešel prostě ve všeobecnou známost, čili přestože opravdu měli ty školy nouzy, tak nikdo neměl odvahu přijmout prostě češtináře, kterého nutně potřebovali. Byste mi také říkala, že jste se ucházela a podotýkám, že jste absolventka Filozofické fakulty, o místo recepční a telefonistky, ale dozvěděla jste se, že na to nemáte kvalifikaci. Můžete to potvrdit? Můžu, ano. Já jsem tam cvičně odepisovala i na nějaké inzeráty pracovní i mimo školství a zrovna tedy z jednoho auta, z jedné autoprodejny, kde jsem tedy také napsala tedy svůj životopis. Mimochodem, já jsem pak měla pocit, že opravdu můj životopis má 3/4 republiky, tak mi napsali zpátky, že tedy jako jim kvalifikačně nepostačuju, můžu to potvrdit, jo, jo. Nicméně, od srpna už práci máte, jak jste zaměstnání získala? Mně se ozvali lidé nebo zaměstnavatelé, kteří sledovali pečlivě, intenzivně tu moji kauzu od začátku a jsou to lidé, kteří se mnou tak nějak souzněli a kteří prostě nemohli strávit to nebo nemohli přenést prostě přes srdce, nemohli se smířit s tím, jak se v tomhletom státě taky jako zachází s člověkem a co prostě všechno jsem nucená prostě snášet. A ty si mě sami vyhledali, tuším, že přes společenství Prak, ale nejsem si úplně jistá, a nabídli mi práci v administrativě. Mimochodem, jako skvělí kolegové, bezvadnou práci. Vy pracujete v administrativě, to znamená mimo obor, ale jak to je s vašimi žáky? Vy jste byla velmi dobrá češtinářka, nebo jste velmi dobrá češtinářka. Nyní se blíží přijímací zkoušky. Obracejí se na vás děti, rodiče? Dáváte někomu? Doučujete třeba někoho? Doučuju. Já mám ohromné množství nabídek na doučování češtiny nebo na výuku celkově, na nějaké jazykové konzultace. Mám teda toho tolik, že musím odmítat, že prostě nejsem schopná zvládnout prostě všechno, o co prostě, jako, nebo zvládnout prostě ten zájem, který o to doučování je. Takže
v kontaktu s tou češtinou jsem pořád, ale je to prima v tom, že doučuju prostě koho chci, koho si vyberu, děti, které mají zájem o to se něco naučit a ne prostě někde někoho zprofanovat, zkompromitovat, nahrávat. A i co se týče těch rodičů samozřejmě, tak to jako je jedno s druhým, jo? Že je to prostě i s těmi rodiči je úplně jiná komunikace, než jak jsem kdy zažívala. Chtěla jsem se zeptat, jste v kontaktu s vašimi bývalými kolegy, kolegyněmi, kteří proti vám třeba svědčili právě do těch právě při policejních výsleších jako svědkové? Nebo vůbec s někým z té školy? Ne, s těmi, co svědčili při těch výslechách, nevím, výsleších, s těma vůbec v kontaktu nejsem, ale ne, protože by svědčili u výslechu, ale protože jsem s nimi nebyla v kontaktu nějakém bližším ani předtím. A s některými kolegy z té bývalé školy, jako jsme dosud, že se sejdeme, povyprávíme. Jaká na té škole panuje atmosféra? Nemají kantoři strach z toho, že si studenti budou jejich hovory nahrávat, pak se to nějakým způsobem sestříhá a omlouvám se za to, ale dopadnou svým způsobem jako vy? Ano. No, tahle ta kauza vlastně se dostala opravdu přesně asi tam, kam byla cílená, bohužel, protože opravdu u těch učitelů se ten strach projevuje. A mám informace, že třeba jedna z bývalých kolegyň si své hodiny nahrává. Nahrává si je celé tak, aby nedošlo k tomu, k čemu došlo u mě, že prostě bude někdo nahrávat části z toho. Já jsem totiž ještě neřekla, nebo nezaznělo tady, že ta nahrávka, kterou proti mě obžaloba argumentuje, že ona byla studiově upravená, že byla sestříhaná, že byla jinak ozvučená a vlastně celkově zmanipulovaná. A až takto v této verzi byla předložená k tomu obvinění, čili vlastně žaloba mě tady žaluje na základě nahrávky, která byla opravdu prostě zmanipulovaná, upravená, studiově upravená. A což je teda taky jako neskutečně, jak vůbec k tomuhle tomu mohlo dojít. A to je prostě potvrzené z výslechu pana Kroupy českou policií, že s tou nahrávkou prostě manipuloval, že ji sestříhával. Jo, čili aby k tomu nedošlo, aby nedošlo k jakékoliv manipulaci, tak vím, že třeba jedna kolegyně si opravdu nahrává své hodiny, aby se zaštítila, nebo aby měla prostě obranu, kdyby k něčemu takovému došlo, což je šílené. Pokud teda kantoři budou vystavení i něčemu takovéhlemu, tak prostě je v tom školství naprostý úpadek všeho už. Víte, paní Bednářová, my jsme nyní v situaci, kdy zanedlouho budeme oslavovat 34. výročí pádu totalitního režimu. Vy jste zkušený kantor. Jak byste vy vysvětlovala, že v tuto chvíli ti, kteří bojovali proti tomu režimu, podepisovali chartu, byli třeba i ve vězení, tak s klidem přijímají vyznamenání od člověka, který do poslední chvíle tomu režimu naprosto aktivně sloužil, byl předsedou základní organizace komunistické strany. To přeci musí v hlavách dětí, v hlavách 13-letých, 14-letých dětí vyvolávat obrovský zmatek. No, vzhledem k tomu, že tady mají vlastně ohromné slovo ta média, která to dokáží vždycky nějak zahrát, uhladit, zmanipulovat, tak si myslím, že ty děti ani jako nenapadne z téhleté stránky na to nazírat, ale každopádně nám, kteří jsme si prostě už něčím v životě prošli, tak asi to nemůže být lhostejné, ale nevím, co proti tomuhle se dá dělat. To je prostě tak strašná absurdita a tak strašný výsměch do tváří všem, kteří prostě se v životě chovali slušně a s ničím podobným si nikdy nezadali, že to se prostě komentovat vůbec nějak nedá. Víte, mně jde o to, že vám některá média vyčítají, že vysokoškolsky vzdělaný člověk s přímým vlivem na formování myšlenek nezletilých zpochybňuje evidentní válečné zločiny. Já bych se právě zastavila u toho přímého vlivu na formování myšlenek nezletilých. Jak si dnes může nezletilý člověk sformovat myšlenky? Jak může poznat, co je v našich novodobých dějinách dobré a špatné, když jsme svědky toho, o čem
tady teď hovoříme? No bohužel tedy naše vládní garnitura se stará a pěkně čím dál tím víc o to, aby si ti mladí lidé ty myšlenky sformovat nemohli, protože to je přesně to, co jim vyhovuje. Čili tomu odpovídá zařazení učiva třeba moderních dějin až do druhé poloviny 9. ročníku, čili ty děti se v podstatě s tím vůbec nesetkají, protože druhá polovina 9. ročníku, to už je takový volný režim. Tam neustále se mění nebo mění, tlačí se na ty kantory, jakým způsobem prostě s těmi dětmi pracovat, co mohou, co nemohou. Mediálně se pořád jim dětem cpou do hlavy to, co ten vládní narrativ. Jo, čili tam prostě opravdu ty kantoři nemají možnost prostě nějak ty děti ovlivnit, protože když chcete cokoliv tam trošičku víc, tak dopadnete tak jako já. Jo? Chcete po dětech kritické myšlení, no a to přece po dětech chtít nemůžeme, protože oni by mohli vymyslet to, co se nám nehodí. Jo? Takže radši toho kantora prostě odstavíme. Je to strašně složité, ale opravdu těm dětem se vymývají mozky a naprosto prostě cíleně jsou tlačeny tak, aby nebyly nuceny přemýšlet, aby prostě vzali ty jediné předkládané informace za správné, takže tam prostě je to strašně, strašně těžký a K tomu se je mi z toho hrozně smutno. A když se podíváme na úroveň výuky, teď mám na mysli, kolik učiva musí žáci obsáhnout, jaké jsou na ně kladeny nároky v různých stupních vzdělávání, zda musí pracovat i doma, zda dostávají domácí úkoly, zda prostě jsou zvyklí podléhat tomu tlaku, zda opravdu známky ještě něco znamenají. Jaká je podle vás současná úroveň výuky? Naprosto patrná sestupná tendence. Pokud učitel něco chce, má nějaké nároky, tak vždycky jsou způsoby a cestičky, jak ho prostě prašit přes prsty. Teď zrovna máme tady jeden zářný příklad, kdy vyučující pedagog chtěl po dětech úkoly, tak to rodič to dal pro jistotu k soudu a soud tedy řekl, že vyučující nemá právo dětem zadávat domácí úkoly. To prostě máte tak strašně svázané ruce jako pedagog, že tam v podstatě se jenom vezete, tam nemůžete nic. A jak vám vůbec, kromě pracovního života, ovlivnil ten spor, který s vámi český stát vede, ostatní části vašeho života, co vaše rodina, co život ve společnosti? Rodinou bych začala tam, já myslím, že z rodiny paradoxně já teda ten spor snáším nejlépe, ale velmi těžce to dopadlo na mého tatínka, kterému je 80 let a který prostě žije sám a nedokáže se s tou situací poprat, když mu tady dceru prostě vláčí jak nějakého zločince po soudech a mediálně. Manžel ten velmi těžce onemocněl a řekla bych, že možná jak si ta nemoc tam vygradovala nebo vypukla prostě, že to mělo možná i nějaké psychické spojitosti. Nakonec, že psychosomatická nebo ta psychika vždycky jako to tělo ovlivní. Syn, který byl, když tahle ta kauza začala, tak byl 3 dny před přijímacíma zkouškama na střední školu a média stála před školou a čekala, vyptávala se, který teda z těch žáků je můj syn, aby ho tam mohli odchytit, vyspovídat. Ovlivnilo to opravdu nás všechny, co se týče rodiny. No a co se týče okolí nebo společnosti, tak tam bych řekla, že tam se projevilo, kdo je kdo. Jo, čili plno lidí,
se ke mně tak nějak, nechci říct přimkla, ale podporovali mě, prostě potřebuješ tohle, zařídíme, dokážeme, potřebuješ podržet, potřebuješ v tomto pomoct. Čili strašné množství lidí mě podporovalo. No a pak tam samozřejmě byly i nějaké hanlivé ohlasy a nějaké dehonestující, ale toho jsem si vůbec nevšímala, to jsem nechávala být, ale naopak cítila jsem opravdu prostě z toho okolí ohromnou podporu a prostě ohromnou snahu mi pomoct a prostě ty lidi stály za mnou, ať co se týče právní pomoci, co se týče financí, co se týče zaměstnání, co se týče vůbec jako nějaké takové duševní vzpruhy. Jo, tam opravdu bych řekla v téhleté době, že vykrystalizovalo, kdo je kdo, ukázalo se, kdo je kdo. A získala jste z toho pocit, že si lidé pomalu začínají uvědomovat, že to, jak chtějí zatočit s vámi, tak se mohou chtít pokusit zatočit v podstatě s každým z nás? Já si myslím, že už na to lidi přišli. Že už jim prostě došlo, že tahle ta vláda, protože nebudeme si nalhávat nic, to samozřejmě tlačené ze zhora, to je prostě politický proces. A tady oba dva ty státní zástupci, to jsou jenom vládní lokajíčkové, že lidem došlo, že žijeme v době, kdy bez jakýchkoliv argumentů, bez jakýchkoliv podkladů jsou schopni tady doslova zinscenovat nebo nafabulovat nějaký trestný čin a že lidi si uvědomují, že tohle by se mohlo stát komukoliv a hlavně si uvědomí, že něco podobného už tady bylo a že doufali, že s ničím podobným už se nikdy nesetkají. Děkuji vám za rozhovor. Naschledanou. Děkuji.